Zdeněk Hlaváček, ředitel okresní policie v Rychnově nad Kněžnou. Hezký den, pane řediteli. Dobrý den. Máte za sebou skoro 44 let policejní kariéry, z toho posledních 12 let v pozici ředitele okresní policie, ale teď musíte vzhledem ke svému věku končit a jdete do zaslouženého důchodu a civilu. V jakém stavu svému nástupci předáte okresní policii? Já doufám, že předám policii v dobré kondici. Myslím si, že za ty léta, které jsem tady prožil, že jsme nějakým způsobem se dostali na určitou úroveň, tu si držíme a jsem přesvědčen o tom, že moji následovníci v tom budou i pokračovat. Nemám o to obavy. Jaký je ten stav té bezpečnosti v našem regionu? Dlouhodobě se mluví o tom, že Rychnovsko patří k regionům s nejvyšší objasněností, k regionům s nejmenší kriminalitou, a to i přesto, že vlastně těsně vedle Rychnova nad Kněžnou tepe průmyslová zóna. Máte pravdu, prakticky celou dobu, co sloužím, nebo teď, když bych vzal statistiku, porevoluční statistiku, protože ty případy se vykazovaly jiným způsobem tenkrát, tak nápad trestné činnosti je u nás takový, že vždycky během toho hodnoceného období jsme do 5. místa v rámci republiky, to znamená nejmenší zločinnost. A co se týče objasněnosti, tak nyní jsme konkrétně na 2. místě v rámci republiky. Jinak jsme vždycky obsazovali, mezi prvníma pěti jsme vždycky byli. Je to dáno tím, že jsem si vědom toho, že jsme malý okres, že máme poměrně malý počet obyvatel, nicméně s tou průmyslovou zónou jsme měli obavy, že se nám tady ta kriminalita podstatně zvýší a prakticky rok od roku nám kriminalita klesá a v současné době máme o jeden trestný čin méně než v loňském roce. V loňském roce jsme měli pokles o 10% a prakticky ta průmyslová zóna nám co do nápadu trestné činnosti nezaznamenala nějaký výrazný nárůst. Čím to je? V čem je ta práce místních policistů jiná než třeba v jiných regionech? Když se mě na to ptají třeba na poradě, tak vždycky říkám, že je to dobrou preventivní činností, že děláme dobře prevenci a pachatelé se tady u nás bojí krást, což já to říkám sice jako z legrace, ale skutečně jsem zažil, když jsme tady měli pachatele na výslechové místnosti, a nechali jsme je spolu se bavit a ten jeden tomu druhému učítal, že ho zatáhl do Rychnovského okresu a říkal, že tady jsou nějaký divní policajti, že měli jít krásně někde jinde, protože je tady chytli. Takže to mě tak docela potěšilo. Ale nicméně, my tady máme stabilizovaný sestav policistů na kriminálce, přísně si vybíráme, neexistuje, aby někdo šel rovně na kriminálku, musí absolvovat základní útvar, potom formou stáže, takže si myslím, že i ne všude to tak dělají. Znám okresy, kdy na kriminálku jdou někteří za trest. Skutečně tak to je. My to máme nastavené prostě jinak. Máme dlouhodobě stabilizovanou kriminálku, obvodní oddělení. Dneska jsou dobře obsazená a myslím si, že je to daný stylem té naší práce. Jakých bylo těch 43 let ve funkci policisty? No, byly zajímavé ty roky. Já když bych měl srovnávat práci u policie do roku 89 a po roce 89, tak víte, mně se nelíbí, když někdo říká, že všechno jsme dělali blbě předtím, teď děláme všechno dobře a obráceně. Já si myslím, že je potřeba si vzít něco pozitivního z té doby předchozí i z té doby současné, ale s nadsázkou říkám, že do roku 89 jsme měli ke své práci z technických prostředků tušku a blok. My jsme neznali, co to je záznamník, co to je fax, co to je nějaký záznamový zařízení. Po roce 89 nám jako nemůžeme vůbec srovnávat techniku, kterou máme. Je to od počítačů počínaje přes vybavení vozidly, ochrannými prostředky, to je diametrálně jiné. Nicméně v něčem se nám třeba pracuje lépe,
něčem hůře. Když řeknu, v čem hůře, ty pachatelé dříve byli, nebyli tak drzí, nebyli tak násilnický. Řekl bych, že policie měla daleko větší autoritu, nebo je to dáno možná tím, že se víc těch policistů báli. V současné době se policisté skutečně setkávají, je mnoho útoků na policisty, to bylo výjimečné, protože pokud někdo zaútočil na policistu, tak automaticky šel do vazby. Dneska si policisté musí občas, není to výjimkou, nechat nadávat, kde kdo si stěžuje. Potom je to šetřeno odborem vnitřní kontroly pro malichernosti, jestli byl policista řádně ustrojen a podobné věci. Takže v tomhle tom třeba to je složitější. Nicméně každá doba má svý. Na které případy třeba vy osobně nejvíce vzpomínáte? Přemýšlel jsem o tom, který případy bych jako by zvedl. V tom negativním slova smyslu mě mrzí případ pokusu vraždy z Dobrušky z roku, tuším, že to je 94, kdy tam v uhelných skladech pachatel požadoval peníze a prakticky jsem nepochopil, nikdo jsme nepochopili, proč tu paní střelil do zátylku, když ty peníze si mohl vzít. Ta paní zázrakem přežila. Já tenkrát jsem byl za ní na jednotce intenzivní péče, kdy jsme dělali rekognici podle fotografií. Ona nám označila člověka, kterého jsme měli natypovanýho, ale bohužel ten člověk měl neprůstřelné alibi. My jsme se k tomu případu několikrát vraceli. Ta paní na té jípce, když nám ho označila, tak byla ve velmi špatném stavu. Ta mohla jenom hýbat očima. Takže my jsme ukazovali a podle jejich reakcí jsme dospěli k tomu člověku. Pravda je ta, že když ji pustili, když se zázračně uzdravila, tak ona nám označila stejného člověka. Přitom si nepamatovala, že jsem za něj byl na té jípce, ale to alibi prostě bylo nespochybnitelné z několika důvodů. Buď tomu byl tak hrozně podoben ten člověk, anebo se ta paní zmýlila. Paní bohužel teďka už zemřela a to je případ, který už my jsme ho otvírali několikrát, dělal na tom i ten tým Tempus, který se zabývá těma pomníkama, a to je nevyřešený případ. Z těch dalších takových, který mnou otřásl, když jsem teďka v Dobruce, tak popočně loupež na vezletnictví pana Fábery, kdy tam dva pachatelé, kromě odcizení zboží v vysoké hodnotě, před zraky rodiny znásilnili dceru. To byl případ brutální, kdy je tam svázali. A na tom jsme dělali hodně dlouho, to si pamatuju jako dnes, když jsem tam přijel ve 3 ráno a oni stáli v nočních košilích na chodníku, ta rodina, ještě celá roztřesená. A tam jsem jim slíbil, že toho grázla chytneme, a trvalo nám to skoro 2 roky. Z toho případu pak ten pachatel jeden, myslím, že se v celé oběsil potom, ten, co byl jako brutálnější, prokázali jsme jim spoustu vloupání, loupeží. To je případ, který mě hodně zasáhl, a úplně nejvíc mě zasáhla vražda Lenky Cvejnové v Záměli, kdy vlastně pachatel v tehdy 18-letý děvče zavraždil naprosto z malicherných pohnutek a vlastně ji zavraždil na 2x. Bylo to i dokonce v knize Legendy kriminalistiky je ten případ zmiňován, vražda na 2x pod názvem, kdy jsme byli velice zklamáni z toho, že pachatel dostal pouhých 14 let. A mimo jiné už je dneska vlastně na svobodě a dokonce žije nedaleko toho místa, kde vlastně vraždil. A ono to, ten případ je tragický ještě tím, že maminka té zavražděné se v krátké době oběsila, takže ta rodina byla úplně zdecimovaná. Vy tady popisujete naprosto otřesné případy, které prostě se bohužel dějou. Jak se s tímhle může člověk vůbec dlouhodobě vyrovnat? No, řeknu vám, že to je docela těžký, protože těch lidských tragédií ten život jsem měl mockrát. A takový nejtěžší okamžik pro mě byl, když jsem měl otci té zavražděné sdělit,
že jsme ji našli, bohužel zakopanou v lese. Vybavuju si, že jsme, když jsme ji o půlnoci jsme objevili to místo, kde je, že jsme říkali, necháme otcovi do rána, proč bychom ho teďka vlastně budili. A on druhý den ráno jsme mu zavolali a on přišel s výrazem, když jsem se na něj podíval, že máme pro něho dobrou zprávu. Já jsem mu musel sdělit bohužel, že veškeré naděje padly, tak z toho jsem se zpamatoval dost dlouho. A vůbec nejtěžší je, pokud obětí těch trestných činů jsou děti. A nebo to nemusí být ani oběť trestného činu, ale dopravní nehody a podobně. Takže já mám na tohleto jediný lék, že sportuju a tím se snažím nějakým způsobem to přebít. Pojďme zazpomínat na některé vaše kolegy za těch 43 let. Kdo byl, řekněme, takovou legendou okresní policie? Kdo třeba vás nejvíce v té kariéře ovlivnil? Nebo na koho konkrétně vy vzpomínáte? Tak já vzpomínám na svého prvního náčelníka, tehdy ten název vedoucího obvodního oddělení byl náčelník, pana kapitána Čermáka, ještě na starém oddělení, který se nacházelo v rohu náměstí vedle zeleniny. Tam jsem nastupoval, ten mi dal takové ty základy. Později jsem přecházel přes různé pozice na obvodním oddělení, takže na kriminálce to byl pan major Bouška. Jako spolupracovník celou dobu se mnou dělal pan Chaloupka, což je vlastně po mně nejstarší policista teď, ale který ještě může sloužit, protože je o dva roky je mladší. Neznám žádného člověka, který by ohledal více ať náhlých úmrtí nebo v případě vraždy. Já mu říkám, že to je náš soudní lékař a ten, když mě řekne podle něho, jak se to událo nebo tak nemám nejmenší důvod mu nevěřit. Zažil jsem případy, kdy se ho přímo lékař, který ohledává na místě, teď nemyslím soudního lékaře, myslím ten, který je přivolán na místo, se ptá, říká, pane Chaloupka, co si myslíte, jak je dlouho ta osoba po smrti, já nebo s ním konzultuju věci. Jako, to je doslova legenda po této tý stránce. Teď bych na někoho mohl zapomenout, protože prakticky za to období prošlo mýma rukama spousta policistů, z nich někteří dneska pracují. Roman Popělku na vraždách, shodou okolností, je v té mordpartě v Hradci Králové, taky policista tělem i duší, který má tah na branku. Někteří jsou na celostátních útvarech. Jako těžko teďka bych, abych na někoho nezapomněl. Vy se nedobrovolně chystáte do toho civilu, jak jsme na začátku říkali. Kdo bude vaším nástupcem? Nedá se říct nedobrovolně, já si myslím, že je správné, že je nějaký strop, protože máte pravdu v tom, že nevím, jestli bych docházel odejít, takhle je to daný zákonem a není třeba o tom diskutovat. A pokud se týká mýho nástupce, což se mě ptá spousta lidí, tak já skutečně do dneška nevím, kdo bude mým nástupcem. Já jsem svoji představu řekl jak panu policejnímu prezidentovi, tak novému krajskému řediteli. A o tom, jak rozhodnou, já víc udělat nemohu. Je to v jejich pravomoci. A jaká je vaše představa? Moje představa je, aby to bylo z našich řad. To znamená, myslím si, že tady je dostatek schopných policistů, kteří mají vzdělání, zkušenosti, praxi, že to mohou dělat. A aspoň, jak jsme se bavili jak s panem prezidentem, tak s krajským ředitelem, nehodlá jsem dát někoho cizího, což ať už udělá kohokoliv, koho jsem já navrhnul více lidí v určitém pořadí, tak já budu spokojen. Co řeknete svému nástupci jako první doporučení, až si tady budete vyměňovat to pomyslné křeslo? No, vidíte, nad tím jsem ještě nepřemýšlel.
A já teda doufám, že tak, jak to tady máme nastavené, že v tom bude pokračovat dále, že není potřeba nic zvláštního jako korigovat. Já se nad tím ještě musím zamyslet, teda co mu vlastně řeknu. Ale doufám, že tak, jak to tady fungovalo doposud, takže to bude fungovat i dál. Každý jsme nahraditelný. A já jsem měl tu výhodu, že jsem do těch vedoucích funkcí vybral si lidi, kterým plně důvěřuju. Je pravda, že jsem měl, jednou jsem se spletl, ale vzhledem k tomu, když si promítnu, kolik rozhodnutí jsem dělal na různé pozice, ať vedoucích obvodních oddělení, zástupců, vedoucích skupin, tak jeden omyl na ty případy si myslím, že není špatným výsledkem. Říká Zdeněk Hlaváček. Děkuju za rozhovor. Také děkuju a doufám, že budete pokračovat ve dobré spolupráci, která si myslím, že mezi námi byla i s novým vedením územního odboru a že se vlastně nepozná, že tady došlo ke změně.